Phineas and Ferb. Pustím vám Phinease a Ferba. Jen chvíli vydržte. Jen moje soubory videa, moje videoklipy. Tak jo. Bude to zrcadlově obrácené, jasný. Nikdo nesmí propadnout v panice. Jen počkejte. Jo. Co všechno můžeme zažít, může si se dá, a ať to můžeš plát. Ale tak, to se si vzdá, dlouho bych si koupat. Jedu si pohrajem, dádáme dlouhý den, vypadá se poberem, to může balkem, přivá, chodem. Posledná, nechceme stát, volno začíná. Nemůže s námi Phineas a Ferb těší, nemůže s námi Phineas a Ferb těší.